krásná barunka srdíčková, náramná kráska, úžasná kočičí parádnice s trenýrkama, úžasná holčička, která si řekne o přebalení. Je tady s námi už několik dlouhých let, je to taková drobounká holčička, která naopak, nemusíme ji uměle vyčurávat, protože ona upouští tu moč permanentně. Měla takové období, že když začala blinkat, tak jsme věděli, že je tam zánět v těličku a vždycky tam byl. Teď to ustoupilo, další dobu nás to nezlobí, já to nechci přivolat, ale ona naopak, to čuráníčko, všechno dostane ze sebe ven, to tělíčko opravdu funguje, že všechno vylučuje. Je těžké u ní udělat rozbor moči, protože všechno s ní vytéká pozvolna ven, ale s hovínkama to má horší, má to takovou kašičku, pevný bobeček obalený kašičkou a právě si myslíme, že vlastně to je její největší problém. On to ve velkém měřítku, to, co má v menším měřítku barunka, měl kdysi kocourek Batmanek a ten vlastně odešel do nebíčka. Bylo to velmi zásadní u něj. U barunky je to takové okrajové, samozřejmě se to může rozjet a tak dále do budoucna, ale má se fajn, drží si zdravíčko, je to úžasná kočičí holka, mazlidlo do náruče, ale nechce. Přátelé, mějte se krásně, děkujeme, naschledanou, pozveme se zase.